Významnou složkou příjmu zemědělců jsou dotace. Od původně uplatňované podpory příjmu se staly významným motivačním prvkem pro šetrnější metody hospodaření v krajině. O dotacích jsme si povídali s inženýrkou Helenou Řezbovou z Provozně ekonomické fakulty České zemědělské univerzity v Praze. Jaký je význam dotací? Pokud bychom hovořili o primární funkci dotací v historickém kontextu, jednalo se hlavně o podporu příjmu zemědělců a zároveň i zajištění dostatečného počtu objemu potravin. Postupně došlo ke změně primárního účelu dotací od podpory příjmu zemědělců a podpory a zajištění stability potravin k dalším funkcím, které vznikají hlavně v rámci druhého pilíře Agendy 2000. Tentokrát se jedná o podporu venkova a rozšíření agroenvironmentálních funkcí. Zemědělství je podporováno částkou 40 miliard korun ročně. Z toho 60% je na agroenvi opatření. O jaká opatření vlastně jde? Je nutno zmínit, že takto primárně vysoce vypadající částka je rozmělněna celkem na 3,5 milionu hektarů v rámci České republiky. Jedná se o ornou půdu a trvalé travní porosty, které jsou zarozmístěny v různých oblastech České republiky, horských a podhorských oblastech a zároveň i v nížinách. Takže jaká je struktura přímých plateb? Takže v rámci přímých plateb jsou nejvíce realizovány v rámci agrárního sektoru takzvaná jednotná platba na plochu, neboli SAPS, a následně i platba za ozelenění, neboli greening, která reflektuje šetrné přístupy hospodaření a ochranu životního prostředí. Musí zemědělci pro získání těchto plateb splnit nějaké podmínky? Ano, zajisté, jak u základní sazby jednotné platby na plochu, i o sazby v rámci greeningu neboli ozelenění existuje množství administrativních kroků, které je třeba učinit v rámci jednotné žádosti, v rámci problematiky doporučení této žádosti do Státního zemědělského intervenčního fondu. Jedná se o dosti administrativně náročný proces, včetně registrace v takzvaném LPISu, neboli vlastně registru půdy podle jednotlivých půdních bloků. Kromě všeobecných plateb existuje i podpora pěstování, případně produkce některých dalších zemědělských komodit. Které to jsou? Ano, v rámci podpor na produkci specializovaných plodin se jedná například o podporu pěstování škrobových brambor, řepy cukrové, dále podpora masného skotu formou podpory masných telat. Následně se jedná například i podporu producentů v rámci sektoru ovoce a zeleniny. K čemu vlastně slouží program rozvoje venkova? Ano, v rámci tohoto programu je možno čerpat jak nárokové, tak i nenárokové dotace. Nárokové dotace jsou čerpány hlavně v rámci osy 2, podpora ekologického zemědělství například a podpora znevýhodněných oblastí. V rámci osy 1 programu rozvoje venkova jedná se o velmi významnou osu, která zahrnuje sektory zemědělský sektor, potravinářský sektor a jedná se i podporu lesnického sektoru a rybářství. V rámci toho sektoru jedná o podporu investic, které mají podporovat konkurenceschopnost a inovace v rámci zemědělského sektoru. Zemědělství je různými formami podporováno ve všech zemědělsky významných zemích. Pokud bychom se rozhodli dotace zrušit, staly by se české potraviny nekonkurenceschopnými nejen v evropském, ale i ve světovém měřítku. Věřte číslům a znalostem, ne domněnkám.